Tak samozřejmě, že mi jižní Čechy chutnají, protože jsem Jihočech. Díky tomu, že jsme Jihočeši, tak je lepší podporovat to, odkud to zboží pochází. Chutná mi tu spoustu výrobků, které mimo jiný dneska byly taky oceněny. Já vlastně původně nejsem tady z jižních Čech, ale právě proto, že se mi to moc líbí, našel jsem si tu ženu, nebo paní, takže i ženy mi tady chutnají dobře, že jo. A mám to tu prostě rád. Důležitá věc je vědět, že ty regionální potraviny se vyrábí a z čeho se vyrábí. A také je důležité, kam potom ty regionální potraviny umístnit, to znamená co nejblíže, aby ten spotřebitel je získal čerstvé. Podpora místních zpracovatelů, jako nás jako potravinářů, podporuje zároveň tady zemědělce místní a to samozřejmě má své dopady na údržbu krajiny, zaměstnanost na venkově, takže celkově podporovat ty regionální výrobce, ale obecně i české, není to jenom o tom jeho českém, ale obecně o českém, prostě podporuje celou Českou republiku. Letošní ročník byl 9. ročník Chutná Jeskyně Jihočechy. Byl významný tím, že se nám přihlásilo 49 přihlašovatelů a byl enormní nárůst výrobků. Měli jsme to 172 přihlášených výrobků do soutěže. My jsme vděční agrární komoře, že soutěž Chutná Jeskyně Jihočechy dělá, protože oni v podstatě za nás jednají s prodejcema, s velkou obchodem. Díky nim jsme se vlastně v podstatě dostali na prodej regionálních výrobků do Byly, takže pro nás osobně to má význam velký. Ah!